Takže zdraví, mé jméno je David Kli. No a dneska vám ukážu, jak zapojit všechny pasti na UHC run. Mám totiž svůj vlastní Redstone svět, kde je přes 60 pastí. A jsou tu asi úplně všechny pasti, které se kdy na UHC runu dělaly. Jsou tu pasti od jednoduchých až po extrémně zbytečné a složité. No a některé pasti nejsou samoopravovací. To znamená, že musíte opravit vy sami, aby zase fungovaly znova. Třeba tady zmáčkneme páku, vysune se past a když ji zmáčkneme znova, tyhle bloky zůstanou vysunuté. Takže musíte zničit. Musíte zničit tady taky tyto bloky, tyhle pisny a vrátit vše do původního stavu, jak to bylo dřív, aby past zase znova fungovala. Tady třeba u pískové pasti už je to trochu složitější. Musíte dát cedulky na horní pisny, takhle a na ně dát písek a past je opravená. No a to už bude asi ode mě všechno, dejte like, odběr, odkaz na stažení světa bude dole v popisku a asi zatím čau.